my friends, a víte u dalšího videa a dnes je tady Cluster Truck, konečně tady finální verze, konečně ta hra vyšla. Možná se ještě někteří vzpomínáte, že jsem natáčel alfu, která byla volně dostupná. A nyní tedy jste se konečně dočkali téhleté finální verze. Pokud jste tady ještě nebyl, pokud jste mě třeba nesledovali v době, kdy jsem natáčel tu alfu, nebo jste o té hře nikdy neslyšeli od nějakých jiných zdrojů, tak vězte, že jde o hru, ve které skáčete mezi kamiony a nechcete se dotknout země. Ono to zní prostě strašně nezáživně, ale věřte tomu, že tohle je jedna z těch nejzbavnějších her, která tenhle rok vyšla, takže jdeme na to. Vidíte, že tady dokonce je editor map, což určitě nám dovolí spoustu různých možností. Nicméně jdeme na kampaň. Myslím, že tady je 100 levelů, to, co jsem se tak nějak dozvěděl. A vidíte, že už je tady krásné menu, protože je to celé vyšperkované. Mám tady World One Desert. A já jsem v téhle hře byl docela dobrý, protože jsem i chvilku speedrunoval. Takže myslím, že tyhle levely pro ně budou procházka růžovou zahradou. Jdeme na to. Je tady Cluster Truck. Level 1-1, WSD to move. Já vím, jak se tahle hra hraje. A taky, že, ano, taky, že tenhle level bude pro mě absolutně primitivní, výborně, jdeme dál. Level 1 complete. O, dokonce i body tady jsou. First try. 2021 stylových bodů, to jsem určitě jeden z prvních, jsem 6803 vteřiny. Ten musel, neříkejte mi, že tenhle, to ne, ten musel prostě nějak cheatovat, protože není možné, aby to dokončil za 3,7 vteřin. Nevěřím tomu. No nic, next level. Level 1, 2, jaký je mezi nimi rozdíl mezi těmi prvníma dvěma levelama? Zatím nevidím vůbec žádný. Jo, a tam se nějaké kamiony mlátí mezi sebou. OK, toho bylo hodně, hodně natěsno. Huch, ale zvládli jsme to. Speed bonus Ace, opět na první pokus, 2627 bodů, 4718 bodů mám celkem. A tady jsem lepší, tady jsem 13. 45. Tady to věřím, že jde za 6 vteřin, kdybyste možná přeskakali nějak mezi těma sloupama nebo něco. Jdeme dál, to je tak super hra, dámy a pánové, to je prostě na těch her, která má strašně jednoduchý koncept, wow, ok. Moment, jak se vůbec zpomaluje čas? No jo, ještě nemám asi možná zpomalení času, možná dostanu nikdy později. No nic, ok, leď. Jak se tam dostat, já potřebuji asi se na jednom projet, nemůžu prostě skákat tak dopředu. Takže zkusíme si sem. Prosím spadně zpátky, prosím spadně zpátky, OK, výborně, goal, perfektní, ha, done, bože jsem dostal první pokus, což je škoda, ale to je jedno, 10 066, tahle hra vyšla včera, takže vypadá to, že ji hraje hodně lidí, no nic, úžasný soundtrack to má taky, OK, a zatím teda je to opravdu velice primitivní pro mě, protože přeci jenom tady ty levely, ty nemají vůbec žádné překážky, takže kolik budeme tady, budeme, 1544, to jsou strašné číslovky tady to. OK, jdeme dál, level 1-5. Pojď, dobře, pojď na mě, hero, jsem zrovna trochu nějak zkazil. Ale to je jedno, OK, skoč, vůbec nikdo něco dělám, skoč, tady je kamion, skoč, výborně, skoč dál. Ne, nespadně hlavně na zem, tak výborně, toho se mi vyšlo docela perfektně, skoč, epický jump do goulu, tak. To tady určitě nebem někde nahoře. Protože tady věřím, že budou někteří, no, 3000, nic moc, ale se teď sedím jenom 5 vteřin na prvního, což jako není až tak špatné. Asi, možná, nevím, nevím teda jak dám, OK, tam je goal trošku nakřivo, takže by věřil, že se dá tady jak skočit tady, nedá. Jasně, ona se zabije, když se toho dotknete, takže nedá se takhle skočit jednoduše a vychytrale. Dobré věc, airtime, body navíc, výborně, více stylových bodů. Mám ten největší styl, perfektní z letícího kamionu vzhůru do cíle. Já, tohle je super, to je tak úžasný, to je tak prostě zábavná hra, taky jednoduchý koncept, který je perfektně, ale opravdu perfektně zpracován. Level 1-7, tak pojď na mě, hero. Tady někdo už letí na zem, ale to mě nějak nezastaví. Skoč tady, skoč, OK, výborně, to jsem ani nechtěl takhle precizně perfektně udělat, ale myslím, že to bych se zasloužil nějaké další bonusové body navíc. Tady budeme asi někdy vysoko. 674, výborně. To se tady jako není jako super, když si to tak vezmete, ale stejně. Je to celkem dost dobré, OK. Oh, tohle to je. Jeden z mých velkých nepřítelů ve speedrunování, to byl si, že 9. level nebo nějaký, kde jeli proti sobě dvě skupiny kamionů. A způsobilo to strašné problémy. Tohle to byl první taky těžký level, protože jakmile prostě jedou proti sobě, tak se může stát úplně cokoliv a pak je to pro velký problém. OK, musíme se nějaký dobrý kamion, pojď, ty budeš můj vyvolený. Odvez mě do cíle a zajistíme velké vítězství. Zatím to funguje, ne, my fakt nemáme to, my fakt nemáme zpomalení času, to je celkem problém, že máme zpomalení času, s tím je ta hra tak tisíckrát náročnější. OK, jsem, ne, výborně,
vyspadně na ně. Tak, výborně, ne, jeď, dobře jsem. Ne, oni se srazili, proč jste se srazili? To už bylo jasně vyřešené, ale ne, oni se musí srazit. Jistě, že se musí srazit, protože by se taky nesráželi, že? Tak jeď, maka, hlavně nemohli, to je dobré, to vypadá dobře, bacha tady na ten kamion, bacha tady na ten. Kam jedeš? Cíle tamhle, kam jedeš? Zatáčej. Opaž se narazit do toho, výborně, děkuji. Ne! Proč mi to dělá? On je cíl tamhle, my jedeme úplně kam jinam. OK, vzhůru do velké pouště. Já vůbec nevím, kam mě teď odvážíte, mé drahé kamiony. Jdeme na nějakou velkou výpravu do dalekých, ale pozor, oni se otáčí. To je dobré, jedem dopředu, vzhůru, nezatáčíte prosím. Ne, oni zatáčí dál, oni zatáčí se zpátky. My se nikdy nedostaneme tam, kam potřebujeme. Level failed. Výborně. Absolutně super. Tady myslím, že abyste mohli dosáhnout světového rekordu, jak potřebujete mít velké štěstí. Právě na to, OK, ty jdeš dobře, opaž se narazit, OK, skoč, dobrý, je to tam. Levy na 8 complete, jasně, hoďte mi sem body. A kde budeme? Budeme 222 000, to je špatné. Ale mohli to být horší, jo, OK, to vypadá už hodně akčí, tady se určitě bude postka minus sražet, ne, dobrý, jsme v pohodě. Nejsme v pohodě, skoč sem, tady ne, tady ten, tak, teďko skoč sem. A teďko ne, spadni na něj, ne, aha, skoro. Skoro první pokus, jenom těsně nám to nevyšlo. Je velká škoda, okay, to bylo velmi epické, tak, výborně, ne. Level fail. Já nestrpím žádné level fail, já to musím zvládnout naprosto perfektně a se stylem. O to v téhle hře jde, vy teoreticky můžete prostě si stopnout na kamion a jet, ale to není zábava. A já myslím, že v téhle hře jde hlavně o zábavu, takže proto se musí snažit tenhle dokončit co nejrychleji, protože jinak si nebudete užívat, aspoň teda myslím, že ne. Když prostě spadnete na jeden kamion a pojedete si až do cíle, to není sranda. Sranda je prostě létat a odrážet se o různých kamionů a podobné věci. Dobrý, to bylo těsné. Och, já musím skočit do cíle. Krása, poslední level pouště, uvidíme, jaký bude. Určitě velmi zajímavý. Ha! Můžeme si něco koupit. Takže to bude tady to zpomalení času. Jo, tady je. Tak to nudně potřebujeme. Je mi to úplně jedno, co tady je za ostatní. Já se na něj dřív podívám, ale double jump. Oho, tak ten je taky dost dobrý, ale air dash, to vypadá taky docela suprově. Jetpack. Levitace. Tahle hra bude tak úžasná, když budete mít všechny tady ty věci dohromady, tak to musí být něco neskutečného. Proto má to svět jenom za 3 vteřiny, už to chápu, protože když máte třeba grappling hook, tak to bude mnohem jednodušší. Takhle to funguje. Track boost, boost track, teleport a track, takže můžeme dělat flipy, to je super. To je zpomalený času, portable track, takže si můžeme dokonce pod sebou vytvořit vlastní kamion. Backtracks, the latest track, you tracks. To absolutně nevím, co ani. To absolutně ani nevím, co dělá. Všechny se zmrazí, to je docela dobré. Epický mohot asi budeme potřebovat. A super track nebylo toto, jak když jste se zastavili. Jo, super track, takže se zastavíte, tak se čas pomalí. Ne, my potřebujeme tohle. To je nejdůležitější věc v celé hře, podle mě. Kampaň. Ne, 10. level, tady už jsme dělali, 10. level. OK, ano, raid mám zvládnout to slovo tam. Ale ne, my kladiva. Je to tady, dáme panové, nikdy nevěřte kladivům. Taky nikdy nevěřte kamenu, který převrací na bok, očividně. Ono je nejlepší vlastně, se jakoby zachytit ze strany. Ono mi to odpadl až do vesmíru, ze strany takhle. To je, proč to teďko nejde? Já to chci ukázat, když se odpadl tak ze strany, tak můžete vyletět hrozně vysoko, aspoň teda jste vždycky mohli, protože stále ještě můžete. Škoda, tohle mohlo být tak úžasný, to bych myslel, že měl i úžasný čas, kdyby se mi tohle povedlo. Ale bohužel se mi to nepovedlo, takže skoč. Ne, spadni, skoro jsem sem dostal ten kamion. Hop, výborně, a hop. Airtime, super, ponuse body. Ne, opa se tady od tohohle, doleť tam, jo, doletěl jsem tam. Achievement odemčen. Nevím, za co ten achievement je, ale to je jedno. To asi nebem nějak moc vysoko, co? Ne, 3000. Přeci jenom, vidím, že tady je taký grappling hook. Musí být neskutečně úžasná věc. OK, next level. Výborně, můžu jít do druhého světa. Forest. Takže si vypadá, že ty levely jsou stále stejné, aspoň teda zatím. Ale ty levely jsou úplně nové, jsou úplně jiné. A to je super. Tohle není super, ale jinak ty levely jsou super. OK. Skoč. Tam musíme prostě skočit přes to, je docela velký problém. OK, připravíme se a skoč. Výborně. Já vůbec nevím, kam jdu. Spomalíme čas na chvilku, tak super.
Tak, tamhle je cíl, já ho vidím, v nadohled už je. Teď si nemůžeme skákat nikam, protože bychom tam nedoskočili, až takový epický jump. Tak, super. Level 2-1 úspěšně dokončen, nevím teda jak moc rychle, asi moc rychle ne, 4000 jsme. Nic moc, ale to je to, protože je důležité to, že si to užívám. Což je samozřejmě, protože tady tu hru si nemůžete neužívat, tak to prostě je. Okej, tam musíme skočit na druhou řadu kamionů, která jede úplně v jiném směru, což bude docela akční. Takhle, výborně, dobrá práce. Ne, doleď tam. Skoro ten jeden kamion mi prostě musel ujet. Jeden osamělý kamion, ale prostě mi ujede. Tak, ne, ano, ne, tady jsem si ani nevšiml původně. Epický jump, ne, proč jste se museli sednout na nějaký pitomý balvan? Pitomý balvan mi úplně překazil můj velký plán. A to není dobré. Velký balvan nemůže překazit můj velký plán. OK, teď už by žádný balvan můj velký plán překazat nebude. Místo toho by to bude překazovat plot, očividně, velmi nebezpečná věc, můj velký nepřítel. Plot, OK, tohle byl docela epický jump, ale nevím, jestli tam doletím. Doletím. Teď by mi sám počítaj body za airtime, když to máte zpomalené. Počítá sám víc bodů za airtime, což je sice super, ale ztrácíte tím čas. A to rozhodně super není. Ano, ne. Tohle je prostě tak dneska je úžasná hra. Ono, nevím, jestli je úžasné jí sledovat, ale rozhodně je strašně zábavné jí hrát. No, já jsem tam z toho sklouznul. Vypadá to, že ten kamion měl velice kluský povrch, co mě předtím namazal máslem. Proč tam jako nemůžu skočit, protože by to vždycky šlo tak úplně jednoduše, jako mi to prostě nejde vůbec. Ale určitě musím, že se ta hra stížila. Buď se stížila, nebo nevím, ty správné strategie na tady ty levely. Buď to, nebo to. Protože předtím bych tady ty levely mohl dělat úplně bez problémů. Tam ty, které byly v té původní hře. Ne, proč? Oni mě brutálně zaváčky do toho kamene. Tak kamiony, vy jste drsnější, než se zdáte. Brutálně se zdáte, ne, tam nedoskočím. Správně. Nedoskočil jsem tam. Nebudete tomu věřit, ale řekl jsem to správně. No tak, tak, teď to bude, nebude to super. Proč? Proč to nebude super? Protože jsem velmi špatný v této hře, očividně. Proto to nebude super. Je, první, tady jsem se trošku mírně zasekl, protože mi dělá trošku problém tady skákat tady, no to je ono, to je super, tak. Tak musíme jít dopředu, protože vepředu je menší šance, že se něco tragického stane. Jo, je to tam! Je to tam! Super, konečně to trvalo déle, než by mělo. Ale to je jedno, stylové body stejně dostaneme a jsme 2000. Nic moc, OK, level 2-3. Krásný začátek. Zatím vypadá poměrně jednoduše, nevím teda, jaký je v něm problém tady v tom levelu. OK, už možná vím, jaký je v něm problém. Leď! Ne, oni neletí. A tady dostane spoustu bodů za to, za styl, protože tady všichni letí přes tady tu propast. Takže pojďte kamiony, jdeme se proletět. Jump, jump, výborně, leď, jump, jo, výborně. Tak, a tady budeme jakcí 4000, myslím, že tady asi určitě spoustu lidí dělá ty levy s různými abilitami, takže třeba s jetpackem, s air dashem a to potom zde jednoduše. OK, super, skoč tam, jo, výborně, first try. Fantazie, to bylo super, to bylo hodně epické. Já, zase jsme skoro 4000, ale stejně to bylo epické, a tady jde o styl, tady nejde o čas, tady jde o styl, my máme v tomto videu, protože dám ty ability na čas. Tenhle level už byl v tom minulém, to byl aspoň podobný, ne ten přímo tenhle, ale hodně podobný level. Byl už v původní verzi. Tak, krása. Jeď. Jeď, hlavně nespadni, prosím tě. Děkuji ti velice mnohokrát a epický jump do cíle. A prostá paráda, nějaké triky, nějaký speed bonus. Ej, stop it, first try. Tam ten level, ten mi přidělal nějak hodně problémů, ale teď už jsme se zase rozjeli naplno. A teď už nás se jede, úplně bez problémů. Pojďte sem, pokud tady zase poletíme. OK, jo, aha. Jo, tak, tak to nebude až tak jednoduché. Jak jsem si myslel, takže musíme skočit sem, musíme skočit někam sem, tak super. A teď už jenom skočíme sem. A skočíme sem. A je tady konec a je tady další úspěšně dokončen. Skoro na první pokus, ale ne. A že z tyhle body máme jeden bod a chybí do 15 000. Pak si můžeme něco koupit, ne nebo ne? Já jsem si tím jistý. A je mi to úplně jedno. Protože stejně se zatím užívám víc zabavy než jakýkoliv videa, která vyšla letos. To bylo velmi nebezpečné, naštěstí jsme byli dostatečně vepředu. To je taky velmi nebezpečné. Teda ne z toho důvodu, že bych mohl spadnout mezi kamiony, to jsem tak si s tím nějak nepočítal.
Byl to nebezpečný spoustu. Jak jsem tady to přežil? Nevím. Co teď dělám, proč jsem tady skočil? Taky nevím. Nevím teď spoustu věcí, očividně jsem jako John Sníh. Ale John Sníh asi neskákal na kamiony, když možná kdo ví. Jaha. Když možná v jeho volném čase, když tak byl jen tak na zdi. Co to můžete dělat na zdi? Můžete skákat třeba na kamiony. Ano, to je určitě to, co bylo vystřiženo ze seriálu. A George a Martin to zapomněl napsat i do knížek pravděpodobně. OK, tohle to bylo super, to se mi přesně hodilo. Tam ten kamion, takže díky to se to mohl přeskočit a teď přijde ta větší problém. OK, jdeme na tady ty vypadají dobře. Proč jste mě zradili, mý dobře vypadající kamioni, ale stejně to zvládnem dobře, je to tam. Je to tam, nejsem se vážně, že tam neskočím a tam ten, ale je to tam. No to těsné, ale je to tam, stále slyším, jak vybuchují tam ty kamiony za náma, ale to už je nám úplně jedno, protože jsme to splnili. Vypadá docela jednoduše zase. Prostě se stále dopředu, teď se vám spadnu, ale naštěstí jenom málem. Tady by nějaký háček. Tady by nějaký háček, nevím jaký tady by háček, nějaký háček. Já vidím háček, utíkej, výborně. Háček byl v tom, že se k nám přibližovaly dvě stěny. Ale na mě se žádné dvě stěny nepřijdou. Na mě ne. Nám na něco? Abilities. To je 30 000, jo, takže asi nemám. Možná na double jump. Výborně, double jump, super, to samé, no, moc, ale moc hodit. OK, level 29. Tohle to bude těžký level, ale mám asi double jump, takže to nebude až tak těžký level. Vlastně to bude úplně primitivní level, pojď se to, double jump, super, double jump. Ne. Mám vůbec ten double jump? Jo, mám ten double jump. Ano, přesně, že jsem sátíky tomu jsem umřel, ale to je jedno. Hlavně, že ho máme, takže nám teďkon určitě dost pomůže, co se stane teď, ale já nevím. OK, jdeme přes kameny. Možná jdem přes kameny, jenomže ještě ne, protože jsem velmi, velmi špatný, očividně, a nemůžu ani na ten kamion skočit pořádně. OK, to bylo docela nečekané. Sem, tak, krása, jeď. Tohle je hodně nebezpečné. Jeď, makám kamione, ty to zvládneš. Dej do toho všechno. I believe, ne. Tak, dobře, ty víš co, kašlu na tebe, tady ten kamion je mnohem lepší. Ne, on spadl, to je špatné. OK, málem jsme tam byli. Jenomže v téhle hře málem je úplně k ničemu, to bylo absolutně tragické, to nevím, co jsem se tam pokoušel. OK, ne. Proč jsem si tak zpomalit? Tak a jsem. Co dělám? Nevím, co dělám, ale jdu stále dál. Nevím, co dělám, vůbec nevím, co se děje, ale furt jdu dál. Makám, ne, tady kamion to taky nedojede. Skoro. Tohle to je úžasné, přesně kvůli tomu je tahle hra úžasná, protože si můžete dostat ze situací, které prostě vypadají úplně beznadějně, ale vy nějak pořád přežíváte, a potom ani nevíte vůbec, co děláte a jak je možné, že jste stále naživu, ale nějak prostě stále jste na těch kamionech, a to je prostě super. Tohle to ale super rozhodně není to, že jsem teďkon dvakrát umřel, nebo třeba na úplně zbytečném. Úplně zbytečném tady prkně, tady prknuté kláda nebo co to je. Úplně, že jsem na tom umřel dvakrát nebo třikrát nebo čtyřikrát. Ale teď už jsou taky na kamenech. Kameny mě nezastaví. Tak ne. Jak jsem ten kamion mohl minout? Ten měl úplně úžasnou trajektorii přímo do cíle, možná teda přímo do cíle, kdo ví, třeba bys tam ještě někde zasek. Ale byl na tom dost dobře. Ale ne, já jsem musel být velmi neinteligentní. OK. To jsem ani nechtěl udělat, a vám to bylo něco famózního. Jenomže bohužel to nebylo nic famózního a pokud se nedostanete do cíle, tak je úplně co uděláte, ale nemůžete to počítat, takže to bylo úžasné. Pokud se dostanete do cíle, tak můžete počítat úplně cokoliv, ale pokud se nedostanete, tak nemůžete počítat vůbec nic. Proč mi teď zase tady to nejde? Já to možná až moc uspěchávám, ale to je mi úplně jedno. Dobře, ale proč mi to už jedno nebude, že se tady chvilku počkat a jedeme. Jedeme naplno. Zvolíme se trochu čas, skočíme sem. Ne, proč se tam musíte zaseknout? Kdyby se tam neseknul, bych to možná zvládnul, ale ne, on se musel zaseknout, ten neskutečně neinteligentní kamion. Nevím teda, proč to dělá, ale prostě to dělá. Tak, a teď to rozjedeme. Tak skočíme sem. Tak sem. Makám sem a epický super mega jump. Ne, jsme skoro tam, dobře, je to tam, konečně. Tak, level 2 jeden dokončit, trvalo to strašně dlouho. Já už natáčím 21 minut, tady to video bez hluku u konce, takže uděláme ještě jeden level tady. Máme tady ještě jeden level, kde vidím, jak se na nás valí kameny ze strany, takže musíme být hodně rychlí, protože čím jsme rychlejší, tím je menší šance, že nás vůbec ty kameny zasáhnou, tak, to je super. Jo, first try jdeme, kameny jedou, ale já jdu rychleji, jo, to bylo zatraceně těsně, ale my to dokázali, ace conquered, done.
body, víc bodů, víc bodů. Forest byl dokončen a bylo dokončen také první video z finální verze hry Cluster Truck, jedu natačen hned druhé, protože tady tu hru nemůžu přesně tak hrát. Takže dámy a pánové, pokud se vám tohleto video líbilo, tak budeme se dát palec na hru a já bych se prostě vyhýbal, aby se našel gameplay videa.